Samuel jsem totiž před chvilkou brečela. Jo, protože já jsem tady chtěla něco říct za prvý. Přestaňte Honzu označovat na nějakých pitomých, přiblblejch, prostě videích na TikToku, jeho to nezajímá, chápe? Řeknu vám to asi takhle. Šáhnete na Honzu, šáhnete na mýho psarika, tak budete mít co dočinění prostě se mnou, protože za Honzu a za pejskarika já se budu klidně i prát do roztrhání těla, jak se říká. Až do roztrhání těla. Budeme mít a povede se nám to, miminko. Já si nenechám šáhnout. A můžete dělat, co chcete, sociálka mi to dítě nevezme. Bude mít všechno prostě. Takže upozorňuji vás, nechte nás na tom internetu na pokoj. Já si jedu svoji práci, svůj život, svoji... Děkuji za 50, Žiček. Adélko, taky děkuji. Tak Kristýnek, taky děkuji za 4 TikToky. Aspoň na první místo dneska. Pak uvidíte Áďu naštvanou. Ne. Já nebudu naštvanou. To je úplně prostě neuvěřitelný, že spolu slavíme už měsíc. Je to prostě strašně super. Jo, úžasný to je a jsem za toho chlapa strašně moc ráda, jo. Strašně si ho prostě vážím, jo. A hlavně říkám, když už jsi v tom vztahu, ten váš partner prdne, když to tak blbě řeknu, jo. Když prostě nevadí mu koupit holce prostě ty intimní věci, když má menstruaci, tak už je to o level vejš ten vztah. Tyhle ty tyčinky, takhle to vypadá. Koupila se tady to balení v Sapě. Protože pak to takhle dopadá a já to nedávám prostě a jenom brečím kvůli vám, debilům, co si vymýšlíte, kokotiny. Takže já se omlouvám, ale od zítra od večera jsou streamy bez komentářů na mém TikToku, ať se vám to líbí nebo ne. Kdo mě má rád, tak na mě bude aspoň koukat a kdo mě nemá rád, tak mi nebude líst na stream. Asi tak. Mimochodem, plno lidí z vás si myslí, že když napíšete prostě něco hnusného, takže hned prostě já tomu uvěřím a že rozbijete můj vztah s Honzou? Ne. Můj vztah s Honzou nerozbijete, protože naše láska je silná a pevná a my dva spolu opravdu už zůstaneme na pořád, protože my jsme spolu už nějaký 3-4 roky, jsme spolu už dávno, už v České Lípě jsme spolu ve vztahu měli bejt. Nového videa. Byli jsme už ani nevím v jakém obchodě, jako to je jedno. A tady mám takovou tajnou taštičku z tajného obchodu. Jo, mám, dokonce ta paní byla starší, taková babička, taková hodná. A normálně ona dokonce byla tak super, že mi dala i paragon. Já mám teďka jak kretem, protože mám culík. Vidíte? Já mám vypadám jak ty, jak to říct. Jak to dělá ta paní Zlat? Takhle ne? No, prostě je právě blbě v tom culíku. S takovou krásnou čapku. No, takže takovouhle... Spolu otevřít, akorát... Jo, ono mi to nejde otevřít, protože ono tady takhle. Je to vlastně, jestli to vidíte, zalepený ještě vlastně lepenkou. Takže si to půjdeme teďka... Jo, nedivte se, že mám kabát, ale já jsem teďka přišla z Pepka. Takže pak pro vás budu natáčet ještě house Pepka. Takže se vlastně máte v podstatě na co těšit. Tak, jedna